Petra Trnovice dnes hostila nováčka soutěže Karvinou. Už v 10. minutě mohl z penalty skórovat Drulák. Vše vynahradil o 4 minuty později Šilhavý, který po veselého přihrávce jako první překonal brankáře Václavíka. Mnohem fotbalovější domácí dirigovali hru i v druhé půli. Nejdříve skóroval v 63. minutě Majoroš 2-0. Pak po nastřelené ruce, to byla 77. minuta, proměnil pokutový kop Valachovič. Vše 2 minuty před koncem završil Radek Drulák. Petra Trnovice porazila FC Karvinou 4-0.